V tomto videu se budeme zabývat tím, jak zjistit odchylku dvou rovin. A aby to nebylo příliš abstraktní, tak použijeme dvě konkrétní roviny. První rovina ρ bude mít tvar y minus 11 rovná 0. Zabýváme se tedy obecnými rovnicemi. A druhá rovina, kterou se pojmenuje sigma, tak má tvar x méně y plus 9 se rovná 0. A zkusíme si je tak trochu jakoby zakreslit do soustavy souřadnic, i když tu si jenom nakreslíme tady jenom pro správnou orientaci, tak bokem trochu. Tady máme x osu, tady y a tady osu z. No a jak by vypadala třeba tady ta první rovina, rovina ρ? Když si převedeme jedenáctku na druhou stranu, jedenáctku, tak máme tvar y se rovná 11. Takže když si na ose y najdeme tady jedenáctku někde, tak ta rovina bude rovnoběžná s osou x, osou z, budou to vlastně všechny body, které prostě mají y hodnotu 11. Čili to mohlo vypadat, trochu to posouvám dolů, ale to nevadí. Trochu více. Tak to bude vypadat nějak ta rovina. A když se na ní díváme trochu z vrchu, tak toto je rovina ρ. A všimněte si, že nám vypadl člen x a vypadl nám člen z a rovina je rovnoběžná s osou x a s osou z. Čili tady ta druhá rovina, kde vypadl jenom člen z, tak ta rovina bude rovnoběžná s osou z. S osou z bude rovnoběžná. Takže můžeme to zkusit nakreslit třeba, ono samozřejmě těch rovin je nekonečně mnoho, když si představíte třeba nějakou takovou to. Tak, tady někde bude průsečnice, přibližně tak to nějak by mohla ta rovina sigma vypadat. To, samozřejmě tady kreslíme jenom její jako kdyby výsek ve tvaru nějakého obdélníka, přibližně takto. Tak to je ta druhá rovina, to je rovina sigma. No a můžeme si představit, že třeba když bychom ty roviny, když by třeba ty přední čáry, které jakoby vidíme, kdyby ležely v té rovině tvořené x a y, čili tady někde by byla osa x a tady někde takhle osa x, osa y, x a dozadu. Tak tímto směrem by pak byla osa z. Takhle si to zkuste představit, tady smažu, aby nám to nezavazalo. Tak, jak zjistíme odchylku dvou rovin? No, vezme si pomocnou rovinu, která je oběma kolmá, což je právě ona rovina, která právě by tady byla v našem speciálním případě poměrně tou rovinou určenou x a y. Čili v té by ležel tento bod, ale také i tento bod. Takže když jenom se nakreslíme její část, tak by to mohlo vypadat nějak takto. No a teďka si vezmeme každé roviny z obou dvou, z té zelené i z té modré, vezmeme vždycky průsečnici, tady té šedé roviny, té pomocné roviny, která je kolmá s onou rovinou, čili tady rovina ρ. Ta průsečnice by byla, když si vezmu jenom vektor té průsečnice, tak by vypadal nějak takto. A u té zelené roviny, čili u roviny sigma, by to byl tento vektor. No a pak odchylka by pak byla právě odchylka těchto dvou vektorů, nebo respektive tedy přesněji přímek těch celých průsečnic, kdyby si vzali celé průsečnice. Protože vektory vlastně můžou mít onu odchylku i větší než 180 stupňů. Když jsme třeba takovýto vektor a takovýto vektor, teda větší než 90 stupňů, pardon, tak jejich odchylka je třeba nevím, jakých 100 stupňů. Zatímco když máme odchylku přímek, jako je v tomto případě, čili i odchylku rovin, protože tady jsme odchylku rovin vlastně převedli na odchylku přímek, tak přímky, když si tady místo
když si ty vektory nahraníme přímkami, tak vidíme, že vždycky můžeme vzít ten jeden z těch menších úhlů a ten pak bude menší než 90 stupňů. Menší než 90 stupňů. Takže to je důležité, co musíme pak vzít v potaz. No ale zatím to tady nechme v té rovině, že máme dva vektory. Dva vektory, u nich potřebujeme určit jejich odchylku. No jenže my máme obecné rovnice rovin a nemáme tady ty plusečnice. Nevíme, jak je zjistit. Co ale víme, když máme obecné rovnice rovin? Co hnedka můžeme zjistit? Normálové vektory. A tak se zkusme zakreslit a uvidíme, jestli nám nějakým způsobem pomůžou. Takže rovina ρ, čili ta modrá rovina, má normálový vektor, tady takovýto. Normálový vektor je kolmý k rovině, čili tady bude 90 stupňů. Normální vektor roviny sigma, čili zelené roviny, vypadá asi, no, nějak přibližně takto. A ten zase je vlastně, tady svírá 90 stupňů, na druhé straně zase 90 stupňů, že? Můžeme si označit tady třeba normální vektor m a u modré roviny je to normální vektor n. No a všimněte si, že tady ten úhel, který svírají tyto dva vektory, je ten stejný jako ten, co svírali naše dvě průsečnice. Zase úhel phi je jenom posunutý o 90 stupňů, protože normální vektor je n ku tady tomuto vektoru je posunutý o 90 stupňů a normální vektor m je zase posunutý o 90 stupňů vůči tomu druhému. Čili ten úhel jsme jenom jako kdyby otočili, ale nezměnili jeho velikost. Takže teď už víme, že stačí zjistit vlastně úhel, který svírají normálové vektory. Akorát nesmíme zapomenout na to, že my potřebujeme úhel menší než 90 stupňů. Zatímco vektory můžou svírat úhel větší. Protože představte si, že bychom místo vzali vektor, který má opačný směr než vektor m, což by taky byl normální vektor té roviny, tak najednou ten úhel bychom měli větší než 90 stupňů. No, a to hnedka teda si řekneme, jak to zabezpečit, ale napřed si musíme teda vzpomenout na to, jak vypočítat odchylku dvou vektorů. Na to existuje vzorec, který teďka odvozovat nebudu, ale v závislosti na tom, kdy toto video sledujete, je možné, že už jsem vytvořil nějaké video, kde ten vzorec jsem dokázal, protože to není takový problém, můžete si to nějak každopádně na internetu. A vzorec pro odchylku dvou vektorů zní kosinus toho úhlu je roven, a teď my si tam dáme ty vektory naše n a m, je roven skalárnímu součinu těchto dvou vektorů lomeno součinu jejich velikostí. Velikost n krát velikost m. No, a to je odchylka dvou vektorů. A teď neustále jsem připomínal to, že my musíme vzít v úvahu, že potřebujeme úhel menší než 90 stupňů. Menší než 90 stupňů. To uděláme jednoduše tak, že zde dáme absolutní hodnotu, čili teď tady to číslo, čemu se má rovnat kosinus, bude kladné. A co to udělá? Já myslím, že je docela důležité vědět, proč ta absolutní hodnota tam tedy tak zafunguje. Takže podívejme se na jednotkovou kružnici. Jednotková kružnice. Tak. Kosinus je na xové ose. Zjišťujeme z definice na xové ose. Čili tady máme, tady zjišťujeme kosinus. No a teď úhel phi může být, když máme takovýto úhel, který je menší než 90 stupňů, tak si ho můžeme představit, že máme třeba tady nějaký takovýto úhel phi. Tak ten druhý úhel je doplňkový k tomu druhému úhlu, když se označíme třeba phi s čarou, tady by byl phi s čarou tady, tak my vidíme, že dohromady phi s čarou a phi dává 180 stupňů. Proto by tomu úhlu phi s čarou, když tady máme úhel phi a tady bychom měli úhel phi s čarou, tak mu by do 180, čili tady ten zbytek, jako kdyby, by musel být zase úhel phi, čili jde o to, že tyhle ty dva body jsou osově souměrné podle té y-nové osy, čili jejich hodnota kosinu, když se podíváme, tady má hodnotu kosinu tady,
a ten úhel Fischerova má hodnotu kosinu tady, tak je opačná. Tady má jakou hodnotu h, tak úhel Fischerova má hodnotu méně h. Méně h. No ale protože my chceme, aby i to méně h nám vrátilo jako kdyby hodnotu phi do 180 stupňů, tak jednoduše dáme méně h do absolutní hodnoty, což je přesně tady toto. A dostaneme, protože h jsme tady vzali jako, určitě jako kladnou, když bylo h kladné, tak méně a v absolutní hodnotě se pak nám rovná naše h. Tak, tím tedy zajistíme, že vždycky vezmeme UL do 90 stupňů. UL do 90 stupňů a bude to tedy ten, co už chceme. No a teď, když máme tady tento vzorec, tak už můžeme v pohodě vypočítat odchylku těch zadaných dvou rovin. A napřed tedy určíme jejich normálové vektory. Takže normální vektor roviny rho, jsme si označili jako n, tak je roven čemu? My můžeme zjistit hnedka z obecné rovnice. Máme kdyby 0 krát x plus 1 krát y plus 0 krát z. Čili tady máme 0, 1 a 0. Takže normální vektor bude 0, 1, 0. No a normální vektor druhé roviny, který jsme si označili jako m, tady máme jedničku, minus jedničku a u z 0, čili 1, méně 1 a 0 je normální vektor druhé roviny. Tak a teď dosadíme do tady tohoto vzorce a máme kosinus phi je roven. A teďka normální vektor, teda součin normálních vektorů, skalární součin v absolutní hodnotě. Takže 0 krát 1, vždycky násobíme složky, které si odpovídají, čili xové, yové máme 1 krát méně 1 a plus 0 krát 0. No a to celé musíme podělit jejich velikostí, čili velikost prvního vektoru je, a teď by tady bylo 0, 0 na druhou plus 1 na druhou, to je nechám, a plus 0 na druhou, to je, vyplývá z Pythagorovy věty, je, krát a velikost druhého vektoru, dáme 1 na druhou, plus méně 1 na druhou, plus 0 na druhou, to zase psát nebudu. No a to se tedy upravit, tady máme 0 krát 1, půjdu tady tak, 0 krát 1 nám vypadne, to je 0, 0 krát 0 je zase 0, a 1 krát méně 1 je méně 1, ale v absolutní hodnotě je to 1. Lomeno. A tady máme jedničku. 1 na druhou pod rovnocinou je 1. Čili mělo by to, jo, máme 1. A teď máme 1 plus méně 1 na druhou, čili méně 1 na druhou je zase 1, 1 na druhou 1, čili krát odmocnina ze 2. Máme 1 lomeno odmocnina ze 2, což můžeme rozšířit, když to rozšíříme odmocninou ze 2, tak dostáváme, a já to trochu posunu, ať máme místo, tak, dostáváme co? Dostáváme odmocnina ze 2 v čitateli a vyjmenovateli odmocnina ze 2 krát odmocnina ze 2 je 2. To jsme jenom provedli krok usměrnění zlomku, aby jsme neměli odmocninu ve jmenovateli. A teď tedy vidíme co? Vidíme, že kosinus hledaného úhlu, odchylky těch rovin, se rovná odmocnina ze 2 lomeno 2. A tuto hodnotu už určitě znáte. Víte, že φ je pak rovno 45 stupňům. A kdybyste neznali, šlo by samozřejmě použít kalkulačku nebo z některou mnemotechnických pomůcek na zapamatování, nebo si to odvodit. Tak, takže φ je rovno 45 stupňům. A je to tedy odchylka těchto dvou rovin. A všimněte si toho, že kdybychom tady neměli ty absolutní hodnoty, tak bychom tady měli mínusko, a už by nám nevyšlo 45 stupňů, ale vlastně by nám vyšel ten úhel doplňkový, čili vyšlo by nám 180 minus 45 stupňů. Což je 135 stupňů. A to není dobře, protože když určíme odchylku rovin, tak vždycky bychom měli vzít ten nejmenší úhel, který svírají. To je odchylkám rovin ode mě vše a doufám, že jsem vám v tom neudělal zmatek, ale spíš aspoň trochu vám to osvětlil.